páry, jdeme si to všichni zopakovat. Začínáme, 7-8, shakey rameny. 7-8 a pravá noha jde. Raz, dva, tři, čtyři. Vpřed, vpřed, vzad, vzad. A pozor, bude vlna, levá ručka vpředu, vlna, vlna. Otáčím se za pravým ramínkem, točím a ukážu levou rukou. Jsme tam? Yes. Pojďme ještě jednou. 5, 6, shakeuju rameny a jdu prava, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá. Jdu vlna. Jednou, po druhé, točím a ukážu. Super, hezky. Máme? Jdeme dál. Krok zpět, krok tlesk, krok lusk. A pozor, jedeme dolů a zase si pomůžu, roztančím vršek. Pojďme a raz, dva, tři, čtyři a otáčím se za levou ručkou, za levým ramínkem. 5, 6, jsme ručka nahoře levá. Bok máme vlevo a jdeme doprava a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, mávám. A teď pozor, přeskok, hop, hop, krok, krok, krok. Výborně, na 8, jo. A teď na raz jdeme tlesk. Raz, překopení. Woo. A slide a jdu. 5, 6, 7, 8. Se vracíme na místo a zase jsme čelem. Tak, dává smysl. Tak, jdeme ještě jednou odmávání. Jsem zde, pojďme, bok vlevo a jdu. Pravá, levá, pravá, levá. Přeskok a 7, 8. Tlesk. Co nejdelší, krok, krok, krok a stoj. Výborně, pokračujeme, já se otočím zase. Pojďme, teď konc, je to na vás. Udělejte, jak kdybyste úplně, představte si, otevře se opona, velikánská, úžasná, fenomenální show a jste tady jenom vy, nějakou velkou, dlouhou pózu. Jo, cokoliv. Let's go, užijte si to. Tak, jdeme. Raz, dva, tři, čtyři a teď jdu, já mám pěsti a jdu co nejvíc hrudníkem. 5, 6 a nahoru, nahoru. Jo. A pokračuju pravou nohou. Dup, dup, tlesk. Dup, dup, tlesk. Vzad, vzad a pozor. Seskočím a teď úplně co nejvíc něco cool, co vás napadne. Buď výkop, nebo druhou nohou, nebo můžeš dropnout dolů. Nechám to na vás. Ale musíte být ready, protože potom to pojedeme víckrát za sebou, abyste se dokázali na 8 zvednout a naraz zase začít od začátku. Jo? Přesně, krásný. Thank you.
Thank you.